Překrásný a nádherný den, drazí přátelé, já vás co nejsrdečněji zdravím u dnešního videa, kde bych vás rád vyzval k tomu položit si jednu opravdu důležitou otázku, a to sice, kam v životě směřujete vlastní pozornost. To z toho důvodu, protože pozornost, kterou vkládáme v našem životě do našich jednotlivých situací, do lidí kolem nás, zkrátka do všeho, co se v našem životě odehrává, tak to zkrátka utváří náš charakter, naši osobnost, a naše osobnost, to, kým se stáváme, utváří život, který zkrátka žijeme. To znamená, že svojí pozorností si můžeme utvářet život, který buď to chceme na vědomé úrovni, anebo který nechceme a přesto si to neuvědomujeme. Často lidi v životě by chtěli žít život, o kterým sní, ale přesto v životě neustále stojí na jednom a tom samém místě a stěžují si, že se jim v životě nedaří, že by chtěli věci jinak a tak dále. A nevidí ty možnosti, které v životě mají, a přesto ta změna je mnohem snazší, než si mnozí z nás myslíme. A to z toho důvodu, protože tahle společnost je nastavená k tomu smýšlet zkrátka příliš komplikovaně. A protože často smýšlíme komplikovaně, nejsme schopní vidět ty možnosti, které v životě se nám naskýtají. A proto si potom ani neuvědomíme, že změna, kterou můžeme provést, je mnohem snazší, než si myslíme. Spousta lidí, pokud v životě něco chtí změnit, bojí se toho, že co přijde po té změně. A já vám řeknu, co přijde, pokud tu změnu neuděláte. Nestane se vůbec nic a vy budete na tom samém místě, kde jste doposavať nespokojený, kde přežíváte, kde zahnívá vaše duše, vaše srdce, a vy takhle budete žít do té doby, než se vaše dny zkrátka naplní. A v tuhle chvíli si položte otázku, co byste v ten okamžik, kdy ta chvíle nastane, rádi sdíleli s vašimi blízkými, s vaší rodinou, s vašimi vnoučaty, s těmi nejbližšími lidmi kolem vás, jak ten život jste prožili, jestli opravdu ta cesta stála za to žít, a jak byste jim třeba doporučili ten život žít tak, jako jste ho žili třeba vy. Zkuste si na tohle tu otázku položit, protože je to někdy opravdu zajímavé uvědomění, který v tuhle chvíli přijde. Kdy si možná uvědomíme, že někdy zkrátka šly některé věci dělat jinak. Někdy jsme můžeme si uvědomit to, že zkrátka někdy v životě jsme mohli něco změnit. Někdy ty možnosti tam opravdu byly a my jsme je neviděli. Tak zkuste si na tohle tu otázku položit, protože si myslím, že to je opravdu důležitý uvědomění k tomu, abychom se zaměřili nad kvalitou a hodnotou svého života, kterou mu my samotní dáváme. Přestože spousta lidí tu pozornost skládá k tomu, aby se zavděčili lidem kolem nich, aby působili jako dobrá osobnost v očích druhých lidí kolem nich, přesto si mnozí lidi možná neuvědomují, že nikdo se o jejich radost a štěstí v životě nepostará, a každý tu žije sám za sebe, každý si tu tvoří vlastní příběh a každý mu záleží na tom, aby se on sám cítil co nejšťastněji. To znamená, že pokud někdo se chce druhému zavděčit, nemůže očekávat, že ta vděčnost přijde zpátky. Takhle to moc nefunguje. Takže zaměřte se sami na sebe, buďte trošku zodpovědní za to, jak se v tom životě cítíte, a žijte naplněný dny radostí, dějte, co vás opravdu baví, protože já se často setkám s lidmi, který tráví v práci a x desítek hodin a přesto neustále si stěžují, jak je to nebaví, a nevidí ty možnosti. A co je na tom opravdu nejvtipnější a nejzajímavější, že opravdu velkou řadou lidí se setkám, kteří si to dokážou dokonce obhájit. A spousta lidí v téhle době si dokáže obhájit způsob života, který je nebaví. A tím, že musí platit složenky, musí nějakým způsobem si vydělat na ten život, musí nějakým způsobem přežít v tomhletom systému. Ale položte si otázku, jestli opravdu stojí za to platit si život, který nás nebaví, tím, že děláme věci, které nás nebaví. O tom zkrátka není ta cesta, kterou bychom tady měli žít. A já
jsem přesvědčený o tom, že život je dar. Život je dar k tomu příležitost se poznávat zkrátka v životě a skrze tyhle ty momenty, skrze tyhle ty chvíle v životě zkrátka naplnit ten život až po okraj. Takže já se s váma loučím, protože můj taxík už teďkon dorazil, takže žijte život naplno a dělejte v životě zkrátka věci, které vás zbavějí, a zaměřte se na to, kam tu pozornost skládáte. Mějte se krásně, já se na vás srdečně těším v dalším videu, na viděnou. Čau.